Tak zahájíme soutěž, hodnotu 4000 kg. Nastupuje rázová služená cesta v hodinu poteží. Dále se zpravuje na obřadu. Thank you.
Takže 47 na čínce a východ kus dvové. Připraví se Hořínková na 47 kvůli. Thank you.
spolku Čerčová Lidia, která je z Prahy.
Dolů.
Dolů. Thank you.
korpus Terezie Spasenáka.
77.
Děkuji.